Já se z něho poseru. Hál maj, Schubert. Nějaký ten roček nám to trvalo. Já se natáčel celou cestu, no. Rozdávně. Ahoj, Janíčko. Tak jsme se s Janou Čičku, páči, jdeme teď momentálně s Danou Škem, tamhle koukám nějaký kříž světelný. Jedeme s autem, tři auta, nějaký chasníci a ženský tady na nás čekali, vůbec ani nevím, co to bylo zač, až se z toho nemůžeme furt zpamatovat. Danoušky a Janičky. A teď někam jedeme, víme hovno kam, no, ale to je jedno, na to už jsme zvyklí. Tak já končím reportáž z příjezdu do Ameriky. Právě jsme se zbudili a koukám z okna na typickou ulici jako Kerouac on the road, přesně. Strašný tuny papíru, velikánský auta, dřevěn domečky, barevný bílý, červený, dráty všade na dřevěných stožárech. Takový člověk, který přijede ze sídliště z Čech, tak se musí za vteřinu rozhodnout k návratu teda. Ten musí mít opravdu šok. Nějaký Josef, strašně tučnej, s obrovským fousem. A ten ho dostal zadarmo. Ale asi 14 dní, před 14 dněma se s ním naboural tady v tunelu v Bostonu. Až mu padlo kolo. Ten volant se strašně vyklá, ale je to automatika, je to prostě super vůz. Děravej všade, tady pod těma pedálama se to všechno propadá. Hrůza, na kufru je takový pohoří z nějakého kitu, nebo co, jak se to někdo snažil zakitovat a pak to vzdal na poslední chvíli. Nakoupili jsme si papání, a jedem. Jednoho dne jsem potkal Honzíka Franka na rohu ulice 1. Máje a Tylovy. Tak jsem k němu přišel a on tam stál a vytáhl z kapsy klíče. Měl na kroužku strašný obrovský svazek klíčů a najednou ty klíče začal sundovat z toho kroužku a házet je do toho kanálu pod nohama. A já jsem mu říkal, Honzíku, pro boha, co to děláš? Házet klíče do kanálu. To bylo v Plzni, upozorňuji, jo. A on mi říkal, no, já už ty klíče nebudu potřebovat. A vůbec mi nic neřekl, kanec teda, ne. A to bylo naposledy, co jsem ho viděl. A pak jsem asi za 14 dní se doslech, že zůstal v Itálii. Lubiko, řekni nám něco. Teď já nic nevím. Kolik je hodin, Jiří? 1:45. Tak v 1:45 vyjíždíme do New Yorku. Tak co povíš našim přátelům, Milane? Teď tady čekáme, Milánek se šel zeptat tady jednoho černocha, kde vlastně jsme. Protože poprvně se nám nepovedlo najet na Manhattan. Tak to musíme zkusit ještě jedno. Ach jo. Tak kde pak je? Kde pak je ten náš chlapec? Kde pak je ten náš chlapec? Šup! Řekni nám něco. Nedělejte nám tady bordel. Jste milionářské čtvrti. Takže tady moc. To máš taky cop, člověče. Máš taky cop. No já mám taky cop. Ale oni všichni brci, ale nosí cop. To taky hovoda. Já dělám reportážičku, víš? Děláš jako ty. To buď rád, že nejsi na lodi. Už jsi byl na lodi někdy tady, na těch rybách takhle. Tam se dělá blbý reportáž, tam hodně pleješ. Tak... No, nazdar, ahoj. Honzíku, tam je to svědčný. Ahoj. Ahoj. Milánek, Lubika, to je můj spolupracovník Jiří. Jo, no, pěkný opálení skoro. Odkud jste se vrátili? Stáhy, chlapci z Massachusetts, z vesnice, z venkova. Tak pojď.
Asi jsme v pravém jádru Ameriky teď. No. A vlajka dole, ne? V srdíčku. Já jsem právě hledal vlajku taky, ale není. Tamhle dole, tamhle. Jo, tamhle je, no jo. No, ona je splihlá. Škoda, nefouká vítr, no. Tak co ty, Lorena? Ty jako pubescentní emigrant, co hledáš ve Spojených státech? Mám dobrý pocit, že jsem konečně v centru samé demokracie. Keby vaši byli skutečně moudří, otvoriť brány, otvoriť tie hranice. A každý jeden, ktorý chce prísť na návštevu, samozrejme, musíš sa odplatiť. Okay, keď si študoval, ale nie je také sprosté 10-20 tisíc dolárov, ale pár tisíc dolárov. Keď chceš prísť, mal si univerzitu, 2 tisíc dolárov musíš zaplatiť. No 2 tisíc dolárov to sú peniaze tam tiež pre nich. Isté. Tak Maďari to robia. Maďari len... Ktokoľvek chce prísť naspäť, zaplatí sa, vyplatí sa a ide. Mm-hmm. Navštíviť rodinu, donesie už tú techniku so sebou, donesie tie tenky doláre. Tak koľko ušli? Koľko? 50 tisíc? Tak keby každý jeden len 5 tisíc dolárov a každý jeden určite donesie. Tak tu majú stály zdroj, akže by pustili aspoň 2-3 krát na rok, donesú svoje kompútery. Ja som sa rozprával aj s ministrami tam, teraz najmä to je posledná cesta, cesty, tak hovoria, že to skutočne, to musíme, že musia to urobiť. Lebo tí, čo prídu, tak nebudú... Ten systém mení, už teraz nikto nechce žiadne, už na bajonety sa nikomu nechce ísť. Tu chceme prakticky žiť a obchodovať a mať normálne relations, ísť na návštevy tam, ísť na vakácie a naspäť sem tuna. Lebo keď neuvidia vaši aj technici, aj obyčajní ľudia, tak potom nevedia, jak ten pokrok uplatní tam. Keď prídu tak mesiac, dva mesiace. Ja teraz práve chcem už, lebo som mal sestrinci, ale len dievčata, čo prišli to teraz. Teraz chceme aj chlapcov, lebo chlapci to sa rýchlejšie naučia. Dlhšie na tom pre toho jednotlivca. Myslím, to je ten môj cieľ. Uh-huh. Chodím tam, niektorí mi, títo naši super Slováci mi nadávajú, že idem tam predávať ich, hovorím, no koči, Kristus, lebo som kresťan, katolík, tak keď som, tak musím aj praktikovať. No, keď ten najhlavnejší išiel, neišiel k priateľom, ale šiel tým gaunerom, tým najhorším, tým neveriacím. No, taký to ja robím, ja ich nevolám gaunermi. Ale mňa nás počúvajú. Teraz sme išli dvaja, jeden vedúci jednej slovenskej organizácie, 100 členov a člen, čo majú 100 tisíc členov, tak sme išli tam veľmi praktické sa dívať. V budúcnosti máme tu na Amerike veľa starých ľudí. No a tí starí, mnohí nerozmýšľajú do budúcnosti. Sleba, kterou znám tady lety. Žijeme v pravdu. To je tam. To je hodně daleko. Až za mořem, chlapče. Až za mořem. Černoši, to je takový koření Ameriky, krásný. Takže Clevelande, Bohem, jedem směr Chicago.
žertovná záležitost, až jsme pustili jednu tadyhle tu stanici rádiovou a tam oznamovali smrt nějakého Američana, že mu hrajou teda na rozloučenou. Jmenoval se Henry Jinčík. Situace, až se řídíme dálnicí v Ohio, okolo jsou farmy s koněma, nádherná krajina. Zajímalo, pretože čo, ja vežím, všetci tu majú ladničky, vidíte, normálne ako od tých landlordov.
Zatia, toto je byt na pána Boha, tu sa spať nedá v noci, tu je racho davťaky, rozumieš tomu? Ja budem trvať normálne na výmene bytu Marcela. Bez randy. Tu sa spať nedá, tu detská nemôžu v noci spať, tu sme všetci o 3 hodinách pravidelné hore. Tu je diskotéka vedľa, áno. To ten dom sa trase. Tu normálne sa trase dom. Všetci sa tu otáčajú o 3 hodinách tými, ale tak mi trúba jak debilný, rozumieš, tú muziku naplno. Tu sa vôbec nedá spať. To je jedna vec. Druhá vec, teda z tú pračku. Moc by ma to zajímalo, teraz kladničku, moc by ma to zajímalo. Prosím ťa, zavolaj niekedy, jak budeš mať trošku času, podebatíme o tom nejako to musíme vyriešiť. Dobre? No, lebo fakt, tu sa spať nedá, toto je to normálna idiotina. Toto takéto bývanie, rozumieš tomu, to ja celé takéto bývanie okašlem. Pretože to není žiadne bývanie toto. Tu v noci, aké nemôžem spať, rozumieš tomu, no tak to sa na to môžem pekne vyťopnúť. Dobre, Marcelka, zavolaj, no a podebatíme trošku, hej? Čau. Povedzte nám
jako samatě, alebo nečo. Já jsem povedal, protože tam počujem, a kavarite polsky? Kavarím polsky. Len povedal jsem, preto nepokračoval. Povedal jsem, a vy dajte mi to... Index. Index. Vám stačí jedno. Hned šel jsem. No co v kriminálu, jak to tam probíhá? No, mluvil jste tady. Jo. Máte repít asi 15 lidí. Je tady asi 30. Někdy jsou malý tady, prosba. Jo. Takže jsem tam největší celé, tam má 15, 10, tam 5. Máme tam tady v tom televizi. Jo. Radio, vařič. Jo. Jo, tak to je dobrý. Už jsem spustil, ani mám na to televizi. Jo. Do rána. Přibližně do dvou, do tří lidí máme na televizi. Jo. A jsou hodně ráno, stanu do té smídaní a chrám. Pak jako všechno z toho oběda. John Dunn mi povídal, že ten Honza Pacan uměl anglicky. Že se tam naučil anglicky. Čural, teď půjdu zpátky a možná, že za chviličku uslyšíte, zvuk kapely českých undergroundáků, kteří jsou v exilu v New Yorku. A kdo pak s nima zpívá? No zpívá s nimi přece můj milý Honzíček. Honzíček Franku. Totiž oni si nepřivezli zpěváka, a policie se do toho sere tady. My si nepřivezli zpěváka, takže tam hráli, Honza Franku se zved, vzal mikrofon a začal zpívat. No nádhera.